Ahoj, chcete se dozvědět víc o programu Pirátů? Podívejte se na další díl našeho pravidelného předvolebního seriálu. Česká republika se může pyšnit rozvinutým zdravotnictvím a vysoce kvalifikovanou pracovní silou. Trpí však systémovými nedostatky i korupcí, které přispívají k dlouhodobému rozkladu. Podmínkou funkčního zdravotnictví bez černých děr a kulichů je širší nabídka a konkurence zdravotních pojišťoven. Zachováme VZP, ale samosprávné pojišťovny s volenými správními a dozorčími radami se budou lišit rozsahem hrazených služeb a výší pojistného. Zavedeme fungující a bezpečné elektronické zdravotní karty. Zdravotní dokumentaci nebude číst nikdo bez vašeho souhlasu. Léčiva a zdravotní pomůcky budou dostupné a za jasnou cenu. Zavedeme proto srovnávač doplatků na internetu. Zvýšíme platy zdravotníků a naopak snížíme tlak na přesčasy, který ohrožuje i samotné pacienty. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.pirati.cz a pusťte nás na ně.